Ahoj, se hlásí doktor Rozen s dalším dílem ze hry, což je to vlastně, jsem chtěl říct Graveyard Keeper, ze hry Sea Survival, Gloria Victims, nevím proč mi napadlo Graveyard Keeper. No, každopádně, vítejte, máme masíčko, počkej, to je karkas, nebo to je? Tenhle je brutálně unavený, tak si jde lehnout. Tak. Tenhle ten je smutný a trošku lehce zraněný. Možná bychom tě mohli obalit nějakou toho bandáží. Jo, to je karkas. Wow, tak to je masakr. Tak z téhle mrtvoly vlastně máte, když ji zpracujete, tak máte 3 masa a 5 těch vláken. A z jednoho masa máme 2 jídla. Wow. OK. To zpracuji. No, psali jste mi tam vícero lidí, že co upgrade tohodle, že by to mohlo ušetřit spoustu surovin. A ano, máte pravdu. Já kdybych nebyl debil, tak bych si toho všiml, že když se ta hra načítala, tak tam psali upgradováním vašich těch crafting tableů ušetříte spoustu surovin. No, takže tak. Hele, upgrade, dokonce mi to ta hra teďka píše. No tak teď je otázka, jestli mi ta hra píše, abych to upgradoval z důvodu, že jsem jako tak blbej a dlouho jsem to neupgradoval. A nebo, že by bylo dobrý, kdyby ten tabulátor, když připínáte ty lidi, že by přeskakoval ty lidi, kteří spějí. Možná, nevím, kdo ví. Jo, že možná mi to říká z důvodu, že prostě na čase to udělat. Tak, pojď sem, pojď sebrat tyhle ty věci. Ty se pojď najíst sem. No jenže já budu potřebovat udělat sušičku masa, že jo. Taky. Tak, máme jedno vejce, dobrý. Já nemám dřevo, jo, já to nemusím sušit, to maso, já to můžu zpracovat rovnou, problém je, že to maso tolik nevydrží, když si nechám tohle s tom. OK, tady je drobný detail, drobná chyba, která mě trošku jako trápí, a to, že my ve skladu máme 6 vajíček dohromady, jedno čerství, 5 už lehce jako už voněj. No ale když chceme vařit, tak si nemůžu vybrat, jestli chci ty vodňavý nebo ty čerství. Prostě je vajíček 6 a to je všechno, jo? Je jediná jako škoda asi možná. Pojď to upgradeovat. Tady musím dát návnadu, že jo, na to. Chci dát návnadu teďka rovnou? Možná jo? Co jsme tam dávali jako návnadu? Dáme tam ty vajíčka, ty osmaradlavý. To bude lákat krysy. To bude lákat krysy, dobrá. To by šlo. A s tebou pak jdeme sem. A já budu muset dělat dříví taky nějaký. Ale já si chci podívat, co potřebujeme. Asi sušičku uděláme, co? Tohle je pec. Tam budeme moc dělat železný cihličky. Ale já nemám železo, abych mohl dělat železný cihličky. Možná to budu moc dělat z tohohle, z toho materiálu asi, že jo, je to možný. Nebo jestli tam je ještě jako surový železo, tohle jsou už je ta cihlička. Já přemýšlím, že udělám ten dryer. Když uděláme dryer, teďka postavíme, abych měl sušičku na maso. Třeba sem. A pojďme dělat dřevo. Hele, 4 kousky dřeva. Tyhle, a 3 prkna. Tak, to je slušný. Je to znatelný zlepšení teda, je to znatelný zlepšení. Jo, jenže já se potřebuji podívat taky sem. Boha jeho, my musíme vařit hodně. OK, tak ještě jedno dřevo na vaření a pak proč vařit. Mimochodem, kolik mám vody? Málo, co? 14 vody, kde jsem to vzal? A tu ten sběrač, zachytávač vody potřebujeme taky. Budeme taky potřebovat, takže pojď vařit. A opravovat musíme, do prkínka, no to jsou... A lopatu bych mohl vyrobit, i když já ještě projdu tu zónu tam. Můžeme tam dát ty věci, to maso na sušení, jasně, bum.
Bastion. Pošlím tam asi všechno a pošlím tam i 4 vody třeba, takhle zatím. Tady máme ty zbraně, tu zbraň tu musíme vylepšit. Šípy by to chtělo vyrobit, ale tam pošli zatím. Ty pojď sem. Co potřebujeme na to? Prkno. OK, tak pojďme udělat prkno. A... Prkno. Ty pojď udělat možná ještě jídlo. Jedna sušička. Vezme jenom jeden kus masa, takže já tady mám furt dvě ty masa. Dobrý, pojď udělat další jídlo. Nebo víš co? Pojď to udělat z toho, z těch vajíček. Ona ta hra je jako inteligentní, ona bere ty zhnin vajíčka. Počkej. Já jsem nevařil z vajíček vlastně ještě. Pojď vzvařit z těch vajíček. Ona to vzala to zhnilý vajíčko do té pasti, to je, ona zase je ta hra inteligentní, ale jen je škoda, že si nemůžete vybírat. Už se blíží noc, to je špatný, já nic nestíhám. Tak, oprav tohle. Fresh meal, dobrý. Pojď vařit dál asi. Z těch vajíček je to na prty, bláho. Nemůžu udělat tady v tom tableu ten fodr z těch vajíček. To bude lepší to zpracovat na tohle, že jo? To bude lepší, než z toho dělat jídlo. To je taky neefektivní strašně. OK, bastion. A hoď tam tu zbraň. Sand. Co jim chybí? Šípy, zbraně, průzkum nemáme, jídlo jsou hladový, jídlo bude dobrý. Já se potřebuji ještě podívat, co stojí šípy. Tak a pojď sem. A pojď se mi podívat na... Poulec, potřebujeme prkna. OK. A postel jsem nepostavil. A zvířata se možná ještě nenakrvil. Nenakrvil? Nenakrmil. Dobrá. To je super. Pojď sem. Potřebuji koukou na zvířata, jak jsou na tom. To vem. Ty pojď sem. Pet, OK. Pojď sem. Jasný. Postav. Tohle je brutál. Tohle je hodně teda. Uf. Fet, fet, fet. OK, dobrý. Uf. Super. Můžeš postavit postel? Ještě? Co na to potřebujeme? Bed? 3 tyhle dřeva, 1 látku, 2. OK, můžeme, dobrý. Postav postel, což už asi nestihneme, no, co se dá dělat. Wow, to je jako brutální tady žunglování tohle. OK. Hej, tohle jsme stihli, ale nestihneme to už odeslat a postel asi nestihneme postavit, možná, dobrá. Tak, co tady máme? Depressed, starving, jasně. Hele, dvě postele máme, to je super, tenhle je unavený. Pošleme Mikela, lehce zraněnýho, v depresi. By bylo dobrý, aby se vyléčil, ale já bych chtěl někoho, kdo bude mít hodně velký. Scavenge the city, on je tired. Vymýšlím, jestli... Nebo nebude dobrý, když to... Co to udělat takhle? Bude unavený, bude lepší, když bude spát, ale zase... tenhle zraněný, ten bude taky dobrý, když bude spát, aby se vyléčil. Tenhle má teda 11 slotů. Já bych ho chtěl poslat na průzkum, ale on je zraněný, já nevím, jestli se to může ještě zhoršit. On jako je zapandážovaný, ale... To by lepší, aby se úplně vyléčil. No, tenhle ten je sice hladový, žízdivý a smutný, ale je unavený, tak je zbytečně, aby spal, takže bude na průzkum. Tenhle ten bude odpočívat, vyléčí se ze zraněných a tenhle sice, že je unavený, ale jinak nic a má docela dobrý, má 9 slotů, tak bude prozkoumávat a pak přes den bude spát. Dáme to takhle, tak. Ale nemám lopatu, nevzal jsem si lopatu, můžu vzít tohle teda, abychom spálili nějakou tu mrtvolu, to by teda asi šlo. Si nás, já nevím, jestli to je potřeba, nebo ne. Přidali kompas, to tady nebylo, že jo? Oni to pečujou teďka v poslední době hodně. Nebo hodně, no, vyšlo pár pečů. Ten kompas tady nebyl, mám kejpaci, no. Já, tam je jedna mrtvola, ne, která... nám jakoby brání v postupu dál, no brání, já nevím, jestli je vyloženě jako... jestli to jako opravdu brání, jo, jestli to znamená, že jako nemůžeme projít.
Nebyla tady schovka někde náhodou? Tady nám brání. Kam to brání? To je na ten trh, to brání. Uhas to. Pořád to fakt brání. Nebo uhas to, spal to. Že by nás to třeba nakazilo, já jako myslím si, že by nás to nakazilo nemocí. Jo, a... Teď doufám, že mě neodhalí jako. Holy cow. Je tohle ta značka. To je nový, to je taky nový. Wow, přidávají nový značky, já vůbec nevím, co to dělá. Dobrá, jdeme dál. Tak jdeme na trh, jsme na tržišti. Uh-oh. Víte, co je zajímavý? Že vlastně s každou další tou nocí pak už vzhledem k tomu, že půjdete do, řekněme, rizikovějších oblastí a zón, tak budete nacházet míň a míň věcí, nebo nacházet. No, nacházet budete furt stejně věcí, ale budete jich odnášet možná míň. Nebo bude... voda. Bude trvat díl, než si je vyberete. Hele, tady je nějaký event. Event tam je... Tady je schovka, výborně, tady se můžeme schovat. Pojďme na event. To být na event. Se podívat. O co go. Ten trh vypadá... Jo, počkejte, ten oběšenec. Je, to jsme měli v tom, to jsme měli v prvním přístupu. Jak procházíš kolem bohatého městského domu, slyšíš hrůzný pláč, možná křik i, který vychází zevnitř. Zastavíš se, aby si to prozkoumal a náhle vidíš ženu, která běží ven, následována izmirským válečníkem. Dožene jí a hodí s ní o zem, když se brání, aby se vysvobodila, izmirský se natáhne po noži, po svém noži. Vzdá se, že tě ještě nespatřil. Ale nebudeš schopen se dostat jako přes něj. Zautočit dozad, no jasně. Potichu se přiblížíš. Ale izmirský tě mohl slyšet. Ty blboune! Otočí se a vidíte. No shit. Oh no! Nejsi připraven na tento souboj. Jak jsi zautočil, nebo jak jsi se vrhl na válečníka. Bodl tě zoufale se svým nožem a způsobil ti malá, ale bolestivá zranění. Poté ta dívka vstala a hází kamení na něj. Jenom na moment ho to vyrušilo, ale to je vše, co si potřeboval, aby si ho konečně zabil. Shite. Rose, počkej, to máme další tu. Další postavu. Po boji, který trval jenom chvilku, se na tebe dívka dívá, nebo zírá na tebe s úžasem. Nyní si vzpomeneš na její jméno, je to Rose. Je to... Milinářka? Miller. Z blízké vesnice, která chodívala k Edringovi každý... Jo, milinářka. Prodávat mouku každý týden. Také tě poznala. A žádá tě, aby si dovolil se přidat k tobě do hradu. Jasný, to víš, že jo. Full house. Full house achievement. Znamená to tedy, že můžeme mít maximálně 4 lidi? Víš, že zásoby jsou vždycky... zásoby vždycky málo. A musíš se ujistit, že to pevnost vydrží tvrz. To je právě to, že my možná třeba teďka jsme nabrali moc lidí a já neuživím, jak je, tak tu tvrz. Ale Rose odmítnout nemůžeš.
ne po tom, co jsi všechno teďka viděl. Souhlasíš a řekneš jí, jak se má dostat do hradu. Sleduješ jí, jak zmizí v temnotě, doufáš, že najde svou, že najde bezpečně cestu. OK, takže jsme zranění? Lehce zranění, OK, dobrá. Tady byl jiný event mimochodem, v předběžném přístupu. Takže opět se nabízí otázka, změnili to od té doby? Anebo je to tady random, jo? Je to náhodné. Tady je další schovka. Jenže tohle mi štve, že já se nedostanu tady. Tady je další event. Ještě, ten bych měl možná vyzkoušet znova už. To nevím, co tam bylo potřeba. No to už si nepamatuju. Blíží se, už se blíží to. Už se blíží... den. Voda. Ty vole, vody budeme mít dost, dobrá. Tak možná můžeme ještě s tím zachytávačem vody trošku posečkat, nevím. Možná zapřemýšlím o další pasti na krysy. Protože jídla bude potřeba teďka víc, vzhledem k tomu, že ale další event, ajajaj. Že budeme muset uživit jak sebe, 4 lidi, tak... No. Utíkej. Jak 4 lidi, tak tu pevnost, že jo? A pozor tady na dalšího parchanta. To doufám, že... vládneme. Tady prochází teda skrz ten oblak, ale to nám se tak nic neudělá. Oh no! Oh no! Stíhneme to? Wow, to bylo těsný, já nevím. Já mám jako dvě teorie, co se stane, když to nestihnete. Já to nechci zkoušet, že jo? Ale mám dvě teorie. Buď to za A. Bude nějaká zpráva, vyskočí zpráva, bude rozednělo se a Flinta nalezli, nebo odhalili stráže a chytili ho a byl zabit nebo uvězněn nebo něco takového. Boom. Nebo, to je možnost číslo jedna, a nebo možnost číslo dva. Rozednělo se, Flinta odhalili stráže a tak se mu podařilo uprchnout, ale byl třeba těžce zraněn nebo něco takového. Sice se vrátí, ale bude těžce zraněný a musíte se o něj starat a tak dále. Takže to jsou... Some defenders are sick from starvation? Jak hladový? Spoiled. Já už mám zkažený jídlo. Co je zkažený? Už asi odstraněný to zkažený jídlo, že ono to automaticky ty vajíčka to odstranilo. Tak ještě, že jsme je použili teda. Co je tohle z toho? Mickey... Hele, to se dá zapauzovat takhle ta hra. Když si otevřete menu a můžete si přečíst ty zprávy. To je dobrý, okej. Okay. Chybí to zapauzování tady. Já vím, že to je účel, ale dobrý. Mhm. Jasně, to můžu zrušit. Jasně. Dobrá, myš. Krysu jsme chytili, to jsou pořádný krysy, tyjo, když toho máme tolik masa. Někteří obránci jsou nemocní. Oni žerou strašně to jídlo, to je hrozný. Pošlete jim, no počkej, teď jim asi nic neposílejte. Tak, co potřebuji dělat, kolik já mám dřeva? 18. Sick, takže medicínu. Herbal medicine, jasně. Pošleme medicínu, pošleme šípy, pošleme vodu. Tak to pošlem asi rovnou. To je možná moc. Třeba takhle. To jídlo zatím ne. Herbal medicine. A ty šípy jim pošleme. To by mělo pomoct. Tak. Melee weapons. No ty nemám taky. To jim musí někdo poslat. To jim pošleš ty. Dobrá. Dál. Ty jsi hladovej a žíznivej. Tak se pojď napít a najíst. Ty jsi smutná jenom, to máš blbý. Oni můžou každý něco dělat, ne? Myslím, že... Počkej. Tady. Tak. Crafting. Crafting jako vyrábět jako cokoliv? Crafting?
Asi jo. Takže mi pojď dělat, udělej topný dřevo, jasný, tak. A ty jsi taky v pohodě. Ty jsi unavený, ale umírá hlady. Jesus, umírá žízní. Tak, pojď vybrat zvířata, ty. A ty jsi už to od to. Dobrý. Můžeme něco opravit, na opravu nic asi nemáme, že jo. Nemáme ani zbroj, ani to, to je jasný, okej. Okay. Myslím, že bych měl udělat další sušičku, jasně, vem tohle z toho. Tak, můžeš vařit zatím? Nebo nemůžeš vůbec, můžeš vařit, maso máme tohle z toho. Dobrá, tak vař maso, z masa. Ty pojď sem, ty pojď, ty zvířata jsou hungry. Já mám jídla dost pro ně. Čekáme na very hungry? Radši ne, můžeme dělat co za rotten food jídlo. Takže ty pojď dej, ty dej tohle, ty si udělala to, tak pojď udělat nějaký prknaty, nemáme, takhle dvě. Ty až se napiješ, tak se najíš. Takže má co dělat, takže musí mít co dělat. Ty jsi unavený. Flint, kapacita. Oh no, my bojujeme! Už teďka! Rychle se schovejte! No tak jsme pěkně slabí jako. Tak to je masakr. Pojď se napít. Počkej, ty můžeš, děláš něco? Trade healing. OK, ty neděláš nic. Ty pojď vařit. Z toho bude kámen. Potřebujeme ten herbal medicine udělat nějaký aspoň jeden. Tak pojď ty sem a ty pojď sem, pojď craftit. Já to musím upgradeovat, co potřebuji na upgrade tohodle? Dva ty nástroje, ok. Tak mi udělej dva ty nástroje. To bude trvat dlouho, on je unavený. Ty bys mohl jít pro tohle. Nebo taky ne. Počkej tady. Ty ženštino, můžeš ještě něco uvařit? Máme dřevo, ok. Můžeš dělat něco jiného? Můžu dělat fodr zatím nějaký. Udělej. Ježíš, ty uteč, rychle. Tam není bezpečno. Dostaneme pěkně na kokos teda. Po tomhle útoku. A bandáže by měl nějaký udělat chlapec. Dvě udělej bandáže. Ať máme. Pojď brát rovnou ty kameny, hele. Ne, oni můžou mi zabít prase. Oh no. Oh, dobře. Počkej, co bylo z toho? Co bylo z toho? Ty krysy, z toho nepadlo nic, nebo co tam bylo? Abych měl být karkas, ne? Nemám karkas, kde je karkas? To mě trošku zmátlo teďka. Tady by měl být karkas, já tuším, že nemám karkas.
Nebo co tam bylo? To budete vidět vy, když se pak podíváte ze záznamu, nebo když se na to koukáte z videa. Do prkínka. Bylinky mi začínají docházet lehce. Tak. Ta bitva je hrozná, no. Já mám jídlo, já jim můžu poslat jídlo. Tam pošlu pak jídlo. Vajíčka, dobrý. Ale potřebujeme dřevo. Tak. Musíme opravit rozbitý ty, no. To oni posílají, že jo? Jasně, posílají. Pošlete jim všechno to jídlo asi. Takhle, někdo. Kdo to posílá? Ty to posíláš? Jim to pošli. Tak. Umí někdo vařit z nás? Dobře, Mikel. Collecting. Ten je lepší, ten je dobrý sběrač, tyjo. Ona je nejlepší kuchařka asi. Teď mi tady všichni stojí a nikdo nic nedělá. To je výborná záležitost. Ty jsi unavený, Flinte, ty si pojď lehnout. Já nemám prkna. Ty šípy potřebuju. Já nemám prkna na ten upgrade. 4 prkna. Těžké je to žonglování. Tak, slečno. Prkna. Potřebujeme 4, já můžu 3, ty fogo. OK. Tak takhle. Slečno, ty... Poslala jídlo, nějaký máme, kámen ještě musíme poslat a ty zbraně musíme opravit, ale na to chci prkna zase do prčic. Pošlete ten kámen ještě, tak. Já nevím, jestli to ovlivním, když to teďka budu posílat, jestli to ovlivníme. Jo, jestli nám to přidá třeba... Plus 2. To znamená... Takže mám 31, nebo... Co to znamená teďka aktuálně? Konec bitvy. No, to jsme teda dostali pěkně na kokos. 3 zranění, 1 nemocný. 1 nemocný jsou léčit, 3 jsou zranění, potřebujeme 3 bandáže. Máme 2. Jídlo, pití zatím trošku jako dojede, ale musíme dodat nějaký věci. Takže crafting... Pojď. Bandáž, pojď. Ty, pojď. Ty jsi Hugone už unavený do prchínka. Chci lehnout asi. Glory to the fallen. 2 vojáci jsou mrtví. 3 vojáci jsou zranění. 2 poškození zdi. A utrpěla morálka posádky. Ajajajaj. Pojď si lehnout. Ty... My pojď upgradeovat tohle, jasný, to budeš dělat asi rychlejc. A ty mi pojď poslat tohle z toho. To bude nejlepší asi. Máme zbroje. Nic, ty vole, nestíhám nic. Chci uprkne udělat. Repaired broken armament, já vím. Tak, pojď udělat prkne, jestli to stihneme, no nestihneme už. Budu rád, když stihnu tohle. Ty by mě zajímalo, jestli to dodělaj, anebo jestli se to přeruší a budu muset příště začít od začátku, anebo... Nebo... Co? Nevím, nedozvíme se. Tak, ježišmarek, jsme na tom. Mikela bych nejradši poslal scavengeovat, jasně. Hungry, tired, light, wounded, jasně. Very tired, jasně, ty musíš spát. A ty bys měla jít scout enemy... Lines. Takže ona půjde skautovat.
On bude scavengeovat a ti dva budou spinkat. Výborně. Tohle video už je nějaký strašně dlouhý. Cože tady bylo za ten event? Tady bych se potřeboval dostat. Karta byla opuštěna, maybe soldiers are still there. Zkoumat vchod. Blokován. Jo, budu potřebovat lopatu, okej. Já jsem si to myslel, že to byla ta lopata. Dobrá, jdeme, utíkáme. Já prozkoumal jsem celý už tohle, si nejsem jistý. To High City, jestli jsem celý, tady je stráž, dobrý. Jako většinu věcí jsme tady už asi prozkoumali, že jo. Nechali nějakou, hele, tady je event. No. Tady jsme rozhodně neskoumali, okej. No, dobrá. Nějaká kytička. Zelenina. Mě zajímá, jestli je nějaký smysl je tam nechávat. Jo, jako třeba, že přijdete za pár dní a bude jich tam třeba víc. Co já vím. Co je tohle? Vstoupíš na malé náměstí mezi stanovými... Ne, mezi... Tenement? Nevím, co tenement. Mezi nějaký domy. Jeden z nich patřil bohatému obchodníkovi s látkami, ale on a jeho rodina byli zmasakrováni na městském trhu během invaze. Skrze rozbité okno vidíš, že tento dům byl vyrabován. Ale poté se objeví slabý paprsek světla ze stínu v boční hale. Někdo tam je, continue. Děláš si srandu, já nechci pátýho člověka. Taková busletější žena, řekněme, v jednoduchých pracovních šatech vystoupí z chodby a svítí si na cestu pomocí svíčky. Svítíce? By bylo? Asi. Přítel šeptá s úlevou a přichází k tobě. Lehce se usmívá, nebo prostě trochu se usmívá. Znáš jí mod, vlastnila farmu blízko města. Rychle tě zatáhne dovnitř haly. To, co vidíš na konci, z toho ti padne normálně huba. Padne ti čelist. Polní nemocnice, jo, to je ta polní nemocnice, to je obchod. Nemohl jsem je takhle nechat, říká, jak se, a dívá se na své ošetřené pacienty, občany a vojáky. Potřebují pomoc a já vím tak nějak jednu nebo dvě věci, nebo trochu to znám. Staral jsem se o zvířata, nebo roky jsem se starala o zvířata. Ale říká, že Mod říká, že její nemocnice nutně potřebuje zásoby, jídlo, medicínu, jídlo, léky, bandáže. Kdo ne, hele, kdo ne dneska, jako. Možná je něco, co by si mohlo směnit, vyobchodovat, tak pojďme obchodovat. Mám cennosti teda mimochodem, co ji asi nebudou k ničemu. Jo, tak tady je obchod, tady můžeme koupit hlavně jako rozbitý armor, můžeme koupit jako cihličky a všechno možný můžeme koupit. Když dám všechno, tak to všechno tohle, co jsme našli za jednu rozbitou zbroj. Těžkou. Já možná přijdu s více cennostma asi. I když, k čemu jsou mi cennosti, když oni potřebují léky, jídlo a bandáže? No zatím asi nebudeme obchodovat, já nemám s čím obchodovat pořádně.
Ale dobrý, máme obchod, víme, kde ho najít. Dřevo, to jsem potřeboval. Tak, my jsme byli tady, tak pojďme tudy asi. Ta stráž už by měla být dál trošku. Tady, tady, ok, dochází, asi můžem schovat tady za zeď. Maso, bylinky, paráda. Cenosti, dřevo, paráda. Jde tu Dima, nebo? Otázka, jestli chci jít před stráží. To nikdy není dobrý, co? Ale což. Času není na zbyt. Tady jsme to tak nějak prohledávali. Nebyla tady voda, myslím, že? Ne, materiály. Můžeme si dovolit vzít, máme místo. Už jde. Materiály další a dvě bylinky, ale jo, vezmeme to. Pojď. On by měl jít dál, myslím, že. Tady by se neměl ještě otočit. Ano. Vlastně, tak půjdeme za ním. Vezmeme tady, to, tady by mělo být dřevo snad, nebo... Jestli jsem tady... A já jsem to neprohledával ještě, tak to tady rozhodně bude dřevo. Taky tři kousky, čtyři kousky a zkažený jídlo. Ano, já nevím, co tam dělá zkažený jídlo, ale budíš. Tady jsme byli? Možná jo. Tady byl ten průchod, ježišmarja, vidíte to. Ale to je jedno, my jsme si udělali průchod. Jo, tady jsme to tak nějak vybrali, asi tady vypadá, že nic není. My jsme si udělali vlastní průchod na tržiště. Dobrá. Tak musíme rychle běžet. Ano, já vím. Ano, já to vím. Utíkáme, běžíme, cupitáme. Tady je, myslím, že zkažená voda. Jo, špinavá voda, řekněme. Dobrá. Tak jo. Utíkej. Dobrá, našli jsme obchod. A další věci. Jaký jsou roviny, maso, bylinky, hlavně ty nám začínaly lehce docházet. Je důležitý. Marisa tě zdraví, vypadá unavenější než kdy předtím. Když se jí zeptáš, jestli jsou nějaké novinky o Galvikovi, její odpovědí je pouze hněv, novinky. Myslíš si, že si můžu dovolit poslat zase nějaké nebo další muže? Kdybyste se vy lidi tady neschovávali celou noc, možná byste zjistili, co se stalo? Ale Marisa teďka se zaměří na jednu důležitou věc, a to jsou zásoby té tvrze. Vojáci už jsou na polovičních dávkách nebo přídělech a brzy jim dojde jídlo a voda. Postarej se o to, naštvaně rozkáže. O to tady seš. Marisino, varování ti nedává pochyb o tvých prioritách. Řekne své s Bohem. Zatímco se stále snaží vyrovnat se s tím, co se stalo. Zjevně byl Galvik pro ní důležitý. Za normálních okolností by si možná litoval. Ale vzhledem k tomu, jak se věci mají teď, na to nemáš čas. Je potřeba pracovat. OK, moc byla klidná. Video bylo dlouhé, to je všechno 40 minut, boha jeho, tohle mělo být kratší. Ale já mu to dám jeden den a noc, anebo dva dny a noc. No. Možná nakonec s tím, kolik tady bude těch příběhů a jak to budu mít zapauzovaný ty, nebo zpomalený ty dny, tak možná budu dávat už jenom den a noc kratší videa.
Je to možný, no uvidíme. Dobrá, tohle je všechno pro dnešek ze Siege Survivalu Gloria Victis. Je to pěkně teda už na hraně a bude to jenom horší a horší. Ani nevím, kolikátej máme den, nechme se překvapit, možná to už je jakože dvojitá cifra tady, nevím, doufejme. Jak říkám, všechno, mějte si krásně, děkuji, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, dejte like, napište komentář a my se uvidíme jako vždy zase někdy příště. Tak čau.